Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable, máme tady středeční aktulky a na úvod chci pozdravit Adry Ondilu, takže Adry zdravím tě. No a co se týče outfitu, tak vyhrály barvičky Tyrkisová a Světle Růžová. A na doporučení jsem si vzala teda Černýho koníka, protože Světle Růžová k černému koníkovi je prý strašně, nebo na černém koníkovi je prý strašně cute. A potom vyhrála lištička, která zase si vlezla do taštičky Mrcha 1. A tu jsem vzala teda taky tmavou, aby se hodila ke koníkovi. Napište do komentáře, jak se vám setí klíbí a my se konečně vrhneme na dnešní aktulky. Jako první je tady teda Phoebe a Tynan, což jsou noví uh, magičtí koníci. Ještě než se na ně podíváme, tak zmíním, že koníky, pokud nejste Star Rider, tak můžete koupit po dobu dvou týdnů nad Murlandem u Majáku, tam je má Gerry, ale trvalé jsou ve Vailedale, takže pokud máte Star Rider, tak si koníky nemusíte jakoby okamžitě kupovat, tady ve Valedale budou uh, natrvalo. Samozřejmě v Murlandu si je můžete koupit okamžitě a sem musíte mít přístup. Tak, rovnou se na ně podíváme, já už jsem je viděla ze spoilerů a upřímně nejsem z nich nadšená, protože je to prostě prachvobyčejnej rekolor, jednorožce ze zimní vesničky, akorát prostě tady ten je černý, tady ten je takovej nějakej No. A ke koníkům jsou i mazlíčci, ty mazlíčky můžete najít i v bandlu aktuálně, já si koníky dneska asi kupovat nebudu, protože uh, jsou tu natrvalo, nepospíchám na ně a vlastně ani na video je nepotřebuji nějak ukazovat, protože uh, z videí znáte toho jednorožce z Vánoc. A ten je úplně stejný, akorát prostě jsou jenom přebarvení, takže jako chody nebo něco si ukazovat nemusíme. Prohlídneme si je takhle zblízka, stojí teda 950 Starcoinů a tohle jste teda Phoebe, no zase Pasofino, jakože já mám ty Pasofiny ráda, ale už jako jsem jima docela přijedla. Uh, takhle vypadá teda v reálné formě, tam, tam, se mi strašně líbí, teda ta reálná forma jak je nádherná, ten je fakt jako boží tady ten. No a pak je tady teda Tinan, který teda vypadá v nemagické formě takto. Uh, no, kupovat si tady nebudu, protože prostě aktuálně nechci, <laughs> aktuálně nechci, takže se omlouvám, ale určitě jako v nějaký nakupovačce časem budou, určitě vás o to neošidím. Nebojte, nekoupím si je za vašima zádama. A tady jsou teda k tomu mazlíčci. Tentokrát tu máme, jako by nestačilo, že ty mazlíčci jsou úplně nechutně drazí vždycky k těm koním, tak teď tady máme teda dva mazlíčky na koně teda na toho jednoho. Jeden, má, jeden je takový jako ošizený, má jenom kozu, ale ten druhý má teda i sovu a veveřičku. Takže mazlíčci jsou za 350 starcoinů a je to zase vyžírka další. Tak dále tady máme ztráty a nálezy. V Hollow Woods se teď můžou nacházet Sterling a Neny, což jsou vlastně ti mazlíčci od těch koní a hledají po lese vlastně ty své jednorožce a máme je prý nějak jako najít. Nevím, jestli to je přímo nějaký jako úkol tajný, nebo jestli to je jenom jako, že na parádu, že se tu prochází, stejně jako vlastně ti předchozí, všechny ti magičtí koníci, kteří už tady v Hollywood jsou. To nevím, ale můžeme se zkusit projet po lese, zda je najdeme. Hele, tamhle vidím černou veverku. Není to on? Hele, je to on, má tam ručičku u sebe. Ty nan, where are you? O, oh, chudáčku malý. Počkej, a ty ho mám jako následovat, nebo ho mám jako najít sami? Co máme dělat? Já nevím, jestli ho mám následovat, nebo jestli jako teď bude nějak jako random běhat a hledat jako uh, údajně toho Tynana, nebo jestli ho máme jakoby najít my sami a nechat ho běžet, já vůbec nevím. Ale vede nás sem teda, tak. Nevím, nevím. Ty na tu jako fakt nevidím. a jako tady se zastavil a nějakým způsobem si jako jaší. A já nevím, jako jestli se jaší, že jako třeba našel toho Tynana a já ho nevidím, protože jsem nějak jako slepá. A nebo jestli se jaší, protože je retardovaný a je rozbitý. A trial stones appeared. Jo, počkej, aha, tak my jsme se tu měli jako porozlít Takže my jsme toho blba následovali jen tak jako... A vůbec jsme ho neměli následovat a měli jsme se tu porozlídnout a až teprve teďkon se nám tu zobrazily nějaký stopy. Který ale s chodou okolností vedou na to místo. Kam nás zavedl on? A teď on už tady Ty na takže až teď. Aha, takže se jašil, protože ho našel a my jsme ho jenom neviděli, protože jsme uh, neměli aktivovaný ty stopy. OK, takže takhle nějak to vypadá. A on zmizel. A oh, škoda, myslím, že to třeba ještě jako chvilku pobude. Takhle nějak to teda vypadá. Je to jenom taková nějaká jako asi minihra jenom, jako když abyste nejezdili jenom prázdným lesem, abyste jakoby při tom uh, brouzdání tím lesem i jako mohli na něco narazit, takový zpestření, je to fajn, určitě to jo, a mohlo to dát třeba nějakou tu zkušenost, ne? Třeba 10 expíků, jako takhle denně. <laughs> ne, to bych chtěla zase moc. Tak, dále tady máme staračku na 7 dní zdarma. Ta na news nebyla napsaná, takže já doufám, že to není nějaká chyba a že nám ty těch sedm dní zase hezky rychle neodstraní. Já to pro jistotu takhle ještě zdokumentuju, abych zase nebyla záblázná, jo, kdyby to náhodou jako byla chyba a rozhodli se to odstranit. Je tam opravdu sedm dní a nekupovala jsem si, kupovala jsem si starečku předevčírem na jeden den, takže dneska by tam normálně byla už nula. Předposlední dnešní novinkou je nějaká nová položka v Bonus Shopu, takže se tam podíváme. Znovu opakuju, že Bonus Shop se vám zpřístupní jenom pouze, když si koupíte ten nejdražší Star Rider, ten Lifetime, který je vlastně na furt. A máme tu, ou, oh, ou, oh, růžové boty. A ano, stále jsem si tu kočičku nevyzvedla a no... Tak, takhle ty bodky teda vypadají zblízka. Je to taková teda trošku jiná růžová, taková víc dolososová, než to, co mám na sobě, ale, ale jsem zvědavá, až bude vlastně celý ten setík kompletní. No, jsem, jsem zvědavá, jak bude vypadat. Boty jsou topový, takže s nimi můžete zase klasicky na šampionáty. Kdyby chtěl někdo vidět, jak poznat topový staty, tak na mém Discordu je přímo na to vlákno, takže můžete zavítat na Discord. No a na závěr se přesuneme do Hillcrestu a do Crescent Moon Village, protože tu máme nějaké stěhování koní. Tak do Crescent Moon Village byly vedle jorovických teplokrevníků přestěhování knapíci, no a do New Hillcrestu byly aktuálně přestěhování marvíci, achalci a, a kerlíci. A je to vlastně z toho důvodu, že Star Stable chce udělat na místech, kde konice byly původně místo pro nové koníky. Takže od dneška můžete koníky najít na těchto místech. No a to by bylo teda z dnešního videjka všechno. Já doufám, že vám videjko pomohlo se v dnešních aktuálkách trošku orientovat. Moc krát děkuji za zhlédnutí, budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem, jak se vám videjko líbilo. A pokud ještě nemáte odběr, tak samozřejmě budu jedině ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění. No a zítra vyjde videjko na vlastně zahradničení a celkově kytičky, protože jste si o to tam někdo psal. Takže jsem to dneska zpracovala, budu, na tom dneska, budu to dneska stříhat. Takže zítra můžete čekat tohle a chtěla bych se po dlouhé době podívat do Estride, protože tam proběhlo minule nějaký velký update, mi to tam vyskočilo. Tak jsem si vzpomněla, že jsem tam dlouho nebyla a že by jsem se mohla podívat, co je v Estride nového, takže... Uh, nevím, kdy to přesně vyjde, jestli v pátek nebo až o víkendu. A mám tu strašně moc vypsaných videí a nevím, v jakém pořadí to budu vydávat, takže se když tak nechte překvapit, ale tohle je jakoby na, tak jako na programu. No, já se s váma dneska loučím, užijte si aktulky, užijte si den, mějte se krásně, ahoj!